Dobré odpoledne, dámy a pánové. Děkuji taktéž Muzeu umění za tuto možnost zde vystoupit a za takovou dlouhodobější spolupráci. My jsme vlastně na podzim tady s Václavem Cíglerem a s Michalem Otečkou měli přednášku o Václavově nebo naší společné tvorbě, proto jsem tento příspěvek vlastně nazvala Jeden autor, dva diskurzy a jejich přesahy a je věnován škole Václava Cíglera, kterou založil v roce 1965 a na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě. Škola se jmenovala oddělení sklo v architektuře a působil zde Václav Cígler jako vedoucí ateliéru do roku 1979. Já jsem se zabývala ve své disertaci metodou, zda lze reinterpretovat metodu učení Václava Cíglera, zda lze vůbec jakoby zprostředkovat myšlení autora. Takže na závěr bych vás takhle krátce seznámila s mým výzkumem. Václav Cígler vás osobně pozdravuje všechny a omlouvá se, rád by se zúčastnil, ale vlastně bude slavit 87. narozeniny, tak už volí vlastně co nejméně cest. Takže třeba na nějakou výstavu. Tady krátký životopis, asi nejdůležitější je, že je to vlastně tvůrce nebo světově uznávaný autor. Já jsem tady to zkrátila, že předjímal koncepty rodícího se soudobého výtvarného vyjadřování, konstruktivní tendence, minimalismus, land art, světelnou a kinetickou plastiku. Bohužel bývá zařazen jako sklář nebo jako sklářský výtvarník. Zde myslím, že je taky velký vizionář, ale my se vlastně, já s Václavem spolupracuji asi 13 let a snažíme se představit jeho myšlení, jeho přesah, nejenom vlastně jako obor, ale ten přesah dál. A takhle bych chtěla i uvést ten příspěvek. V roce 1951 až 57 studoval na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze v ateliéru Josefa Kaplického. A Václav Cígler si velice vážil svého profesora, věnoval mu jednu báseň, která je vlastně ještě nebyla publikována ani zveřejněná. Já bych vám ji přečetla. Myslím si, že právě Václav Cígler se vyjadřuje také slovně formou takových básní, které jsou velice osobní. Tenhle příspěvek bych ráda uvedla jako také osobní. Cíglerovi spolužáci u Kaplického byli ještě například Vladimír Kopecký, Jiří Jon, Adriana Šimotová, Zdena Strobachová, Jiřina Žertová. Byli většinou velice jako přátelský a stále se stýkají a myslím si, že nebo bohužel pokud neumřeli, je to velice, byl to ateliér na velice osobní rovině a ta práce byla přesahovala také jakoby to zadání toho ateliéru. Takže výjimečný vztah mezi pedagogem a žákem ilustruje báseň Václava Cíglera. Řekl mě někdo, kdo ze mě nedochůdčete, chtěl udělat člověka zodpovědného za svou práci. Až naplníš schéma životem, vytvoříš dílo. A tak jsem odschematizovával a oživoval. Dnes však vím, co jsem dříve věděl jen podvědomně, že i osnova, vzorec, vnitřní struktura ve své nejzákladnější podobě, v podobě svých nosných linií, křivek, bodů, které prostor protínají, rozkládají a skládají, řadí, jsou tím nejpodstatnějším vyjádřením jejich dějových vztahů, tudíž i jejich obsahů. Toto do krajnosti znaků z elementárněné vyjádření je syntézou toho všeho, co je zatím, totiž člověčinou v přesahu na obliny země, stébla trávy,
radary květů, očí, dlaní, na všechno to síťové, osnovující, neustále nově osnovující. Myslím, že tato báseň ilustruje i celou tvorbu Václava Cíglera. Tady je krátký životopis, který je zaměřen pouze na to období, kterým se zabýváme, tedy od roku 1965 až 79. Vidíme, já bych upozornila jenom na první samostatnou výstavu Václava Cíglera v galerii Václava Špály, kde kurátorem byl Jindřich Chalupecký, a dále velmi významnou výstavu v muzeu Boijmans van Beuningen v Rotterdamu. Vlastně první velká přehlídka Václava Cíglera v zahraničí. A z těch společných výstav samozřejmě škola profesora Kaplického byla vyzvaná k mnoha přehlídkám světového formátu, takže můžeme jmenovat Triennale Milano v roce 1957 nebo Expo v Bruselu. A to byly mimořádné vlastně světové přehlídky. V roce 1965 se rozhodla Vysoká škola výtvarných umění v Bratislavě, že by založili sklov ateliér skla, a byl vyzván Václav Cígler, který potom ateliér vlastně nazval sklov architektuře. Václav Cígler, když nastoupil ve svých 36 letech jako vedoucí ateliéru, který vlastně neexistoval, tak napsal, vlastně formuloval program školy těchto slovech. Abych vám to přečetla, protože si myslím, že je to velice současné. Výtvarné školy se od jiných škol liší nejen svou učební náplní, ale především charakterem práce, tudíž i metodou výuky. Odborná výchova na těchto školách není založena na množství získaných vědomostí, ale především na rozvíjení tvůrčího myšlení. Škola je laboratoří myšlení, experimentální dílnou, prostředím sebepoznání. Škola je sondáž, umění nelze učit ani se naučit. Učit a naučit se lze jen rutině a řemeslu. Tvůrčí práce má povahu poezie. Umělec vnímá celou svou bytostí. Tvůrčí myšlení je třeba neustále regenerovat, protože poznané je v situaci neustálého prověřování. Hledání pravdivého výrazu je tvůrčím procesem, který skutečnost ozvláštňuje. Neskutečné neexistuje, jen skutečnost reálného nebo spoetizovaného skutečna. Umění vyjevuje nejen poznané, ale i tušené. Každý člověk je osobností a škola v tomto smyslu představuje hledání dekódovacích klíčů pro její objevení. Škola předpokládá schopnost osvobození se od návyků a klišé. Škola je sondáží do nejhlubšího nitra svých studentů, kéž sondáží pravdivou a opravdovou. Umění je nikdy nekončícím procesem poznání. Když si uvedeme Vysokou školu výtvarných umění v Bratislavě do kontextu, tak byla založena v roce 1949 Slovenskou národní radou a v rámci této poválečné transformace vznikají téměř všechny kulturní instituce na Slovensku. Vysoká škola muzických umění, Slovenská národní galerie a Slovenské národní divadlo. Většina nastupujících pedagogů získala vzdělání na Pražské akademii výtvarných umění. Můžeme jmenovat například Jana Mudrocha, Jana Želipského, Petra Matějku. A dějiny umění a estetiku zde učili například Jiří Kotalík, Vojtěch Volavka, Zdena Volavková-Skořepová nebo Václav Zikmund. Jejich zásluhou zde vznikla v roce 1957 katedra teoretických předmětů.
V této době se Václav Cígler jako nadějný mladý umělec účastnil světových přehlídek, jak jsem už uvedla, Expo v Miláně nebo Expo v Bruselu, The Corning Museum of Glass v Corningu, výstavy v roce 1959, Triennale v Miláně, v roce 1961 třeba v Gemeente Museu v Amsterdamu, ve Vroclavi v Museum of Contemporary Craft and American Craftsman's Council v New Yorku v roce 1964. A v roce 1965 na základě doporučení Stanislava Libenského, Jindřicha Chalupeckého a Karla Hateše přijímá Václav Cígler místo vedoucího pedagoga nově vytvořeného oboru. To znamená, že mladému umělci se otvírá cesta na východ a je odříznutá jakákoliv osobní komunikace se západním uměleckým děním. V Bratislavě Václav Cígler působil do roku 1979 a je program jeho školy byl zaměřen na sklářskou problematiku v rozsahu vnější i vnitřní architektury na sklo, které architektonický prostor vymezuje a sklo, které architektonický prostor vyplňuje. V jiném smyslu můžeme mluvit o skle funkčním a skle uměleckém. Václav Cígler byl pedagog důsledný, prosazoval konceptuální myšlení, sdílel se svými studenty otevřený smyslový a intelektuální prostor, zároveň budoval a zajistil provoz náročného technického vybavení, které bylo potřebné pro technologii výroby skla. Důležitou polohou byly také prezentace v ateliéru v rámci klauzur na škole a především formou výstav. Zde uvádím do kontextu pohled vlastně do ateliéru Václava Cíglera začátek 70. let a pohled do ateliéru School of Art Institute v Chicagu téměř ve stejné době, kde Robert Morris přednáší svým studentům něco nového. Vidíme, že vlastně je k ním obrácen zády a James Elkins ve své knize proč umění nemůže být učeno, vlastně popisuje tento obrázek, že vzadu vidíme nějaké reminiscence na Bauhaus. Takhle vypadala jako výuka na umělecké škole. A ještě komentoval situaci tak, že vlastně umělecké školy jsou zastaralé, že ten umělec vlastně chce těm studentům něco říct a ještě to vlastně neumí třeba přesně definovat a zároveň ti studenti ho třeba pochopí až později. A zde chci dokumentovat vlastně diplomovou práci Ladislava Pagáče. Jenom pro kontext, je to vlastně jeden z Cíglerem nejhodnocenějších, jako jeden z nejlepších jeho žáků. Řekla bych, že je to poloha taková jako minimalistická, možná v té době blížší spíš té umělecké škole v Chicagu než na Slovensku. A můžeme si klást otázku, jak by Ladislav Pagáč třeba pracoval, kdyby mohl vyjet v té době na stáž třeba do Chicaga. Václav Cígler při prvním setkání se svými studenty řekl, zapomeňte na všechno, čemu jste se dosud naučili. Ne proto, že by to bylo špatné a neužitečné, ale proto, abyste v další práci byli svobodní. Nenechte se tedy v ničem a nikým zaskočit a trvale ovlivnit. Všechno musíte přefiltrovat svým vlastním sítem. Začněte u sebe. Buďte sami sebou. Umění je tvoření a vyjevování tušeného. Považoval každého studenta za osobnost, i když na počátku se zdálo jeho počínání nevýrazné. Cígler vycházel z přesvědčení, že pedagog musí umět vycítit polohu talentu každého studenta a tuto jinakost v něm utvrzovat a rozvíjet. To platí jak ve volném umění, tak v oblasti designu. V tomto smyslu bylo studium na oddělení skla v architektuře studijně náročné,
protože zahrnovalo obě polohy práce, tedy sklo technického a užitného charakteru, sklo stavební a osvětlovací a na opačné straně tvorbu volnou. Za tím účelem vybudovali dílny především na zpracování skla za studena, tedy v technikách broušení, rytí, leptání, pískování, malování. Technicky náročné procesy si studenti mohli odzkoušet ve výrobních podnicích v Čechách, například Monokrystal Trutnov i na Slovensku v Meopte Bratislava. Tato spolupráce s výrobou byla výhodná obou straně. Pro posluchače to znamenalo seznámení se s moderní technologií a pro výrobu pak možnost přímého zadávání úkolů ateliéru školy. A to především v oboru stolního, nápojového a stavebního skla. Další polohou výuky bylo sklo monumentální, vitráže, mozaiky nebo sklo zpracované plasticky, reliéfně a podobně. Sklo jako doplněk nebo součást architektury. Toto zaměření na architekturu vyplývalo již ze samotného názvu oddělení, proto se s ním zabývali jak v tradičních technikách, tak experimentálně. Důležitá byla také spolupráce se školami architektury. Na této škole programy těchto tří oddělení se často prolínaly nebo na sebe navazovaly, někdy na úrovni týmové práce. Důležitou formou výuky bylo i zapojení oddělení skla do soutěží vypisovaných státními nebo průmyslovými institucemi a v neposlední řadě v organizováním konfrontačních výstav školy a průmyslu, včetně výstav domácích i zahraničních. Zásadní vizí Václava Cíglera bylo na Slovensku vybudovat výtvarně technické středisko. Návrhem byl pověřen Josef Martinka, který pod vedením architekta Dušana Kuzmy vypracoval projekt jako diplomovou práci. Navrhl komplex tvořený navzájem propojenou modulovou strukturou pavilonů. Projekt byl připraven k realizaci po několika letech konzultací s architekty a odborníky z průmyslu významných ústavů, pracovníky ze Svazu výtvarných umělců a díla, sklárna technického skla v Dubravce, v jejíž bezprostřední blízkosti mělo středisko vzniknout, poskytla pozemek a inženýrské sítě, architekti školy stavební dokumentaci a Vítkovické železárny svou stavební kapacitu. Středisko bylo zamýšleno jako škola designu s depozity a muzeem. Jak říká Václav Cígler, tento velkorysý záměr nakonec nebyl realizován, nenašel dostatečné pochopení u lidí, kteří pro jeho uskutečnění disponovali všemi mocenskými i společenskými předpoklady. Zde můžeme připomenout knihu Art School Propozice pro 21. století od Steve'a Madoffa, kde je jedna z základních jako programů je plnit aktuální společenské zadání uměleckých škol. Ale je třeba, aby své dosavadní zaměření přehodnotili a aktualizovali. My jsme zkoumali, jaká je teda metoda Václava Cíglera a Michal Motyčka charakterizoval, metoda Václava Cíglera je nepoužitelná. Jeho práce je založena na absolutní poctivosti a odpovědnosti k danému úkolu. Je v tom určitá míra víry, která někdy hraničí s naivismem toho, co mu to zpětně dává. Učení umění není jen o myšlení, je to o spoustě věcí technologických, částečně je to druh výtvarného řemesla. I když je Cígler naprosto výjimečný ve svých kresbách, neviděl bych jeho výjimečnost v učení studentů, kteří se toto řemeslo učí. Mohl by je to učit i někdo jiný. Soustředění určitého týmu, technologická zkušenost byla nutností. Cíglerova výjimečnost v kontextu technologie spočívá v tom, že je schopen vidět použití technologie, která je naprosto nevýtvarná. Je schopen experimentovat z rozumového hlediska, hledat limity. To, co bylo objevné, nebylo středisko technického skla, ale použití optického skla pro výtvarné účely. V tom, že je použil a zároveň připravil podmínky pro celý ateliér. Zde vidíme, jak vlastně byl projekt dopracován do sebe menších detailů a bohužel se projekce i model ztratily. Akademie nebo výtvarná škola výtvarných umění v Bratislavě vlastně nemá depozit až asi od roku 2004.
Během svého pedagogického působení se Václav Cígler ve své tvorbě zabýval kresbou, navrhováním šperků, oděvů, projektů do architektury, volnou tvorbou a světelným designem, převážně takzvanými osvětlovadly, interaktivními světelnými systémy. Vytvořil vzácné dílo, avšak zdá se stále nepochopené. My jsme společně s Václavem Cíglerem v monografii, kterou jsme vydali v roce 2009, jeho tvorbu definovali v 5 principech jako člověk, prostor, voda, světlo a sklo. Já bych jenom připomněla krátce kresby Václava Cíglera. Tady vidíme z roku 59, kdy on vlastně, kresba je záznamem myšlenky. On navrhuje jakoby takové landartové projekty, jsou to vlastně zářezy do krajiny, které jsou vyplněné vodou nebo světlem. A zde vidíme jeho vlastně nadšení z výzkumu vesmíru a Václav Cígler je vlastně nejstarší odběratel časopisu Vesmír v České republice. Navrhoval takzvané aerohousy, jakoby takové modelové bydlení, že by se vlastně existovaly takové vertikální struktury, které budou obydlené a bude se jakoby do nich cestovat v takových jakoby malých raketách. Zde vidíme návrhy takových jakoby utopických projektů Václava Cíglera. Konec. Takže já to zrychlím. Takže vidíme jeho vlastně návrhy z roku 65 na land art. Tady jsou krajina jako otisk prstu anebo krajina jako otisk rtu. Model, který by byl umístěný na dálnici jako audiovizuální centrum. Zde vidíme ukázku právě objektu z optického skla. Jak jsem řekla, Václav Cígler byl první, kdo objevil technologii optického skla a použil je pro výrobu uměleckého díla. Fotografie fotil Jan Svoboda. A zde vidíme projekty do architektury světelné tělesa nebo světelné systémy. Tady je Slovenské národní divadlo. Je to vlastně koule o průměru 2 metry, naprosto mimořádná záležitost. Václav byl vyzván jakoby do soutěže a Slovenské národní divadlo zakázku definovalo jako osvětlení divadla v rámci rekonstrukce a přálo si spíše nějaké novorenesanční osvětlovadlo. A tím, že Václav Cígler navrhl světelnou kouli, tak byl trochu problém s projektem. Později ho schválili a Václav Cígler si přál vlastně, aby ta světelná koule světelně dýchala, což v té době technicky nebylo možné. Proto je to systém asi 2246 žárovek zapojených v 27 elektrických obvodech a bylo odhadnuto až na 12 milionů možných variací jakoby světelných. Světlo ze Slovenském národním divadle se nám podařilo prohlásit za památkově chráněné. A bohužel zde vidíme světelné objekty v rytířském sále Bratislavského hradu, které už jsou zničené, bez vědomí autora byly odstraněny. A dále světelné systémy v objektu nové budovy slovenské vlády z roku 79. A zde je světelný objekt, který vlastně reagoval interaktivně na průchod těch návštěvníků, spíš lidí, kteří šli do metra. Je to vstup do metra na náměstí Míru. Objekt byl bohužel velice brzy po zahájení vypojen z provozu, protože byl podán zlepšovací návrh
na to, že se ušetří elektřina nebo energie, když se světlo vypne a později byl odstraněn. Ale je to jeden z nejvýznamnějších vlastně vizionářských projektů Václava Cíglera. A zde ještě ukázky šperků. Já se omlouvám, já asi musím ukončit, takže nebudu číst báseň a vlastně zrychlím i ten můj výzkum. My jsme vlastně diskurzivní analýzou a metodou, upravenou metodou, a teď vyhodnotili vlastně školu Václava Cíglera na schéma události a použili jsme proto model elektromagnetické cívky. Základním hlavním kódem se nám se udál člověk, což vysvětluje vlastně Cíglerovo takové filozofické pojetí školy. Já jsem potom vlastně napsala takovou studii ve srovnání s filozofií Jana Patočky a některé principy vlastně se nám velice sešly. Mám tady, jak popsal téma události nebo koncept události v díle Václava Cíglera Miroslav Petříček. A závěr shrnutí našeho výzkumu zní, že z našeho výzkumu vyplývají tato stanoviska. Cíglerovy školy. Člověk je neopakovatelný a jedinečný, myšlení je neopakovatelné, umění je proces a je jedinečné. Posláním umělecké školy je vytvořit vhodné prostředí žitého umění. Teorie edukace výtvarného umění musí být otevřená. Shoda myšlenkových konceptů ve 20. století i v současné evropské filozofii s Cíglerovým uměleckým a pedagogickým dílem prokazuje podstatu společného přístupu k lidskému rozumu a životu obecně. Umění, stejně jako myšlení, je závislé na těle. To znamená, že struktury, které používáme při sestavování pojmových systémů, vyrůstají z našich tělesných zkušeností a dávají smysl v jejich kontextu. Zde ještě seznam studentů, kteří u Václava Cíglera studovali. A asi to není moc vidět, že jo? Václav Cíglar vlastně musel odejít v roce 1979, takže na něho jednak už od doby 1970, kdy nastoupil jako rektor Jan Kulich, byl na Václava Cíglera vyvíjen tlak, aby odešel. A když potom někde v ateliéru Václav řekl, že podepsal 2000 slov, tak na udání vlastně musel odejít. A odcházel opravdu se slzou v oku. A tady vidíme, že 21. dubna 1979 mu slovenští umělci věnovali sborník jako výraz vlastně solidarity a přátelství. Tak já to jenom rychle projedu, omlouvám se, že jsem přetáhla. Takže tady vidíme Desidera Toota, Daniela Fischera, Vladimíra Kordoše, Josef Jankovič a Otis Laubert, Milan Paštéka, Igor Minárik, Marian Mudroch, Rudolf Fila, Marian Meško, Štěpán Palá, Juraj Gavula, Klára Bočkajová, Milan Bočkaj a ještě jednou Juraj Gavula. Děkuji.